Ondřej Kastner, střelec jediného gólu druhého kola Fortuna národní ligy proti Táborsku. Ondro, jaký teď jsou pocity? Především asi velká úleva. Přesně tak, velká úleva hlavně, protože samozřejmě jsme hrozně rádi, že jsme vítězili, protože vstup do soutěže je vždycky důležitý a my jsme dneska chtěli 100% vyhrát. Na druhou stranu všichni cítíme, že ten výkon nebyl vůbec dobrý. Na druhou stranu prostě byl to první zápas a soupeř hrál o 9, což já vím, že to bude směšně, ale ono, jsme to třeba, já osobně jsem to ještě nezažil, takže hrozně těžko se nám tam dostávalo, ale říkám, jedno golo jsme dali a i když ten výkon víme, že byl špatný, tak jsme rádi, že jsme zvítězili a prostě, jak jsem říkal nedávno, my prostě tvoříme nový tým a byly nějaký odchody. Teď si to postupně sedá, takže ono to nepůjde hnedka, ale prostě o to cennější ta výhra je, ať to bylo jako dneska a jedeme dál. V čem byla přesně atypická ta hra proti 9? No tak Táborsko bylo dobře vystavené před vápnem vlastně a my jsme se snažili otáčet hru, ale asi pomalu a samozřejmě jsme si chtěli ještě vytvářet daleko víc šancí, třeba přes strany se tam dostávat a nastřelovat to před bránu, protože přes ten střed přeuštěný to bylo těžký. No ale jako nedařilo se nám to, no, tak jako šance nepřicházely, ale nebo něco málo tam bylo, Péťa Rybička trefil tyčku, ale nakonec jsme dali aspoň toho jednoho gól a jsme rádi za vítězství. Ty si před sezónou došlo ke změně čísla u tebe, tak jaký byl ten důvod? Tak ten důvod, to nic velkýho, tak já jsem tady už celkem dlouho a celou dobu jsem hrál s 15, tak ta osmička, pro mě to byl takový nový impuls, jenom chtěl jsem to změnit a nosíval to můj oblíbený hráč, jiný je z toho Barcova, takže možná proto, ale jako nic bych to nehledal, spíš jenom takový nový impuls. David Vodrák. Taky, David taky, no. První zápas, první gol, takže změna asi prospěla. No tak já bych byl radši, kdyby to prospěla herně, jo. Ten výkon herní měl být lepší od nás všech, ale tak uvidíme. Zhodnocení bych ještě počkal, jestli ta změna bude něčím prospěšná nebo ne. Ondro, to jsme o tom, bylo těžký se tam dostávat. Vy jste to tak jako ten blok obehrávali, působilo to trošku jak házená, ono to tak často bývá v těchto situacích. Mluvil jsi o těch centrech, kterých třeba nebylo tolik z té strany, s výjimkou třeba toho, ze kterého padl vlastně rozhodující gol. Nemyslíš, že tam chyběla třeba ještě nějaká, já nevím, průniková nahrávka středem, jako, nebo měli jste tam občas náznak nějakých breaků, ale asi jste to tak jo, tak možná jo, možná jak říkáte, no, tak ono, třeba z mého pohledu ten střed byl přeuštěný, proto říkám, jak jsme to chtěli spíše se orientovat přes ty kraje, hrát to přes strany, ale asi prostě hráli jsme to pomalu a prostě jsme se tam nedostávali, jsme chtěli, jestli by to pomohlo středem, těžko říct, možná kdyby tam byl nějaký kreativnější hráč, třeba by něco vymyslel, ale prostě proto jsme se snažili to hrát takhle přes strany, ale ani to nám jako nefungovalo, ale nakonec jsme tam dotlačili aspoň ten jeden. K té situaci, která teda byla zásadní pro skóre toho zápasu, měl jsi tam hodně místa asi, že se tam mohl položit do takové rybičky. Jo, tam Hašan dostal balón napravo a já jsem tam viděl prostor před sebou vlastně a on tam hezky nastřelil ten balón do té kapsy a já jsem tam byl úplně sám, akorát, že to bylo na dlouho, tak já jsem tam musel trošku do toho upsnout a jenom jsem to líznul a zapadl mu tam.